Vítejte u unikátní desetidílné série podcastu Czech Social Talks, který je součástí desátého výročí Czech Social Awards. To je anketa, která oceňuje tvůrce na sítích a v online světě. A my jsme v krásném prostředí Loftu Vanguard vybrali úžasných deset hostů, kteří ovládli svoje sítě natolik, že slouží jejich cílům a jejich záměrům. Věřím, že vás to bude inspirovat. Užijte si poslech. Do Londýna vyrazila jako mladá na zkušenou. Brzy ale pochopila, že v tomto městě žít nechce. Podnikatelka a influencerka Erika Eliášová se vrátila hezky domů do Čech, zbalila kufry a hned po návratu udělala vlastně první biznis, protože prodala oblečení, které přivezla svým kamarádkám. Vyučená kadeřnice už u módy zůstala a vytvořila značku Erika Fashion. Byla mezi prvními, kteří v Česku začali dělat online prodej na sítích a vlastně si tak vybudovala úspěšný biznis. Proto je podnikatelka a influencerka Erika Eliášová hostem podcastu Czech Social Talks. A já tě tady krásně vítám. Ahoj, moc děkuji za pozvání. Vážím ahoj, si toho. Ahoj. Než se do toho úplně pustíme, tak se tě chci zeptat, co bys tomu řekla přímo sem do 6 patra tohoto krásného loftu Vanguard přijet na motorce, která je zaparkovaná tamhle na terase. No kdybych ji uměla řídit, tak to samozřejmě udělám. Ale bohužel nemám řidičák na motorku, ale je to tu nádherný teda. Líbilo by se. Jo, mně by líbilo. se to tu líbilo. I bez té motorky. Hezký, hezký. Nedávno jsi v jednom médiu řekla, můj největší úspěch je to, že žiju tak, jak jsem si vymyslela. No, platí to pořád? Platí to pořád. Musím teda říct, že hrozně krásně jste to uvedla. Úplně jsem se vžila do toho svého minulého příběhu. A je to teda všechno pravda, no. Hmm. Krásně v kostce, bylo to tak? to tak. Jak už jsem v úvodu říkala, tak ty jsi byla jednou z prvních, kteří začali podnikat vlastně díky sítím online prodej. Máš velmi zajímavé výsledky. Nyní máš za sebou více než 600 tisíc prodaných produktů, přes 100 tisíc objednávek za rok. A na sítích tě sleduje přes 300 tisíc lidí. Byly to právě sociální sítě, které ti k tomuhle pomohly? Myslím si, že určitě, že jsme silní na sociálních sítích a myslím si, že je to jako nástroj, na kterým si myslím, že se dá postavit krásně biznis. I kdyby teď někdo chtěl začít. Rozumím. To znamená, ty zbra mezi prvními to bylo možná, nechci říct lehký, ale lehčí, co se týče konkurence. Bylo to lehčí v té době na Facebooku, tak teďka zase je to lehčí na jiných platformách, které jsou třeba nové. Mhm. Uh -huh. Je třeba nějaká příležitost, je třeba TikTok. Okay. <laughs> eh, jak se podle tebe za těch deset let, co podnikáš na sítích, Vlastně ten online svět změnil a to prodávání na sítích. Proměnilo se strašně moc, protože dřív stačilo, já, když si vzpomínám, jak jsem začínala, tak pod tou fotku, kterou jsem třeba se vytvořila, tak bych teď neprodala vůbec nic. Takže tak. změnily se nároky zákazníků, změnilo se to oko těch zákazníků, těch konzumentů na sociálních sítích. A myslím si, že to je něco, co bohužel, když jakákoliv firma nebo někdo chce něco prodat, tak nenaplní, tak nic prostě neprodá. Ta konkurence mm -hmm. je obrovská, takže přibylo konkurence konkurence, zdražila se reklama, dřív vlastně všechno fungovalo celé organicky, to dneska už je jako vůbec neexistuje. Hmm. A tohle si myslím, že jsou největší změny, no. Když se díváš zpátky na začátek, je něco, co bys udělala jinak? Určitě bych do toho víc šlapala, brala bych to vážně víc už na začátku, protože jsem to uh, brala hodně jako, asi jsem nechápala tu Nechci říct vážnost, ale to, kam se to dá až dostat, to jsem, je, to jsem asi jako úplně nechápala. To mi hodně pomohl můj manžel, který má zase úplně jiný mindset než mám já a doplňujeme se v různých věcech. A vlastně možná, kdyby nebylo jeho, tak možná ani ještě dneska to tak vážně neberu. Mm -hmm. Ty se pohybuješ uh, ve vysoce konkurenčním prostředí nejenom na sítích, ale vlastně v oboru. Řeší se slow fashion, fast fashion, vysoce konkurenční obor. Držíš se stále na špičce, nebo jak to děláš, aby ti to šlo? Já vždycky říkám, že jsme nej, největší z nejmenších, takže na mm -hmm. špičce nejsme, ale možná jsme na nějaké jako pomyslné špičce v nějaké naší rovině. A já si myslím, že to je prostě možná tím, že se snažíme pořád makat, že nás ta práce hrozně baví, že se moc nekoukáme okolo, co se děje, nesledujeme žádnou konkurenci právě, takže nemám úplně ani přehled, ale samozřejmě máme nějaký marketingový data, takže jako vím, kdo, kdo jako zrovna vede, kdo ne. A už jsou to nad námi už jsou takové jako korporáty, kterým se hrozně těžko konkuruje, hmm. takže, takže spíš tak jako přibíráme zákazníky, bych řekla. No. A jak jsi řekla, v tom svém platoste na špičce, to se ti daří držet? Já myslím, že jo. Mm. Já si myslím, že jo, zatím. Ale samozřejmě, všechno je pomýví a myslím si, že se dá taky hodně rychle i pohořet. A vůbec jako je v dnešní době mít e-shop, tak je jako fakt vyšší dívčí. Mm. Je to něco, myslím si, že by to potvrdilo spoustu kolegů. Je to tak strašně komple komplexní podnikání ze všech směrů. Musí, musíš si hlídat strašně moc věcí, musíš mít hrozně moc čikovných lidí, kterých je málo aby ti to vůbec fungovalo a musíš hrozně moc utrácet za reklamu. Jako prodávat cokoliv online v onlineovém prostředí je šíleně těžký za mě. Hmm. A je to čím dál tím těžší. Hmm. A kdyby chtěl dneska někdo začít, tak co bys ty doporučila? Já ti dám třeba příklad. Dej. Přišla za mnou jedna slečná na jedné konferenci, kde jsem přednášela a říká mi: Hele, Eri, já jsem advokátka, chtěla bych sem začít ze svou značku oblečení, outdoorový obleční, bych chtěla prodávat. Já jsem z Beskyt a v Beskidech uh, milou přírodu, chtěla bych dělat i obsah, tvořit, ale chtěla bych si udělat jako tu svoji značku. Mm -hmm. A co to obnáší, kolik toho musím vyrobit, kolik to bude stát a kde to mám nechat vyrobit. Já říkám: Hele, a co kdybys to udělala úplně naopak? Co kdybys. Místo toho, aby se vytvořila produkt a potom ho nikomu podsouval, aby se ho koupil. Tak co kdyby si z nejdřív vytvořila tu cílovou skupinu třeba na sociálních sítích a až potom pro ně vyrobila produkt. Protože spousta lidí mají chtějí jako podnikat, chtějí biznes chtějí firmy, chtějí by důležitý, já to chápu, rozumím tomu nejsem jiná, ale vlastně jediný, co je napadné, je udělat něco a pak to nikomu nutit. Nakonec mm -hmm. se samozřejmě stane to, že jim to sběry doma neprodej, to už to nebude chtít ani rodina, ani někdo. Mm -hmm. A to mi přeje hrozná škoda. Přitom právě dnešní době sociálních sítích si úplně nádherně umím představit to, že slečna z Beskyt by si dala na rok boráz, říká, máš nějaký prachy, ona říká, mám prachy a říkám, super, dej si na rok boráz, začni budovat sociální sítě, vybuduj si tam konkrétní cílovku s konkrétníma zájmama, což u tebe by asi byl nějaký outdoor, příroda, cestování, dělej content o české přírodě, o českých lesích, o českém cestování, udělej si na to klidně apku, cokoliv a až ty lidi kolem sebe budeš mít, až budeš mít silnou komunitu, tak zjišťuj, co by chtěli, co jim chybí. Prodej ten produkt na tom svým příkladu. Vytvoř pro ně produkt. Tohle je něco, hmm. co si myslím, že by fungovat mohlo. To je hodně zajímavé, to, co říkáš, ale mně připadá z toho, jak jsem tě načetla, že ty ale si začala s módou a teprve pak si si vlastně začala budovat svoji osobní značku jako Erika, jako člověk. Je to tak. Takže a... vlastně ty jsi to takhle nedělala. Nedělala, jenže jsem začala úplně v jiný době tak to bylo to v době, mm. kdy nebyla konkurence. Mm. Jenže dneska se daleko víc hledí na osobní značku mm. a ty lidi, jak jsou přehlcení reklamu a všude je takový marketingový a reklamní smog, tak mm. už málo komu jako něco věří. Takže potom právě jdou za těma influencerama a když tomu influencerovi věří a ví, že to s ním myslí dobře, tak se od i ten produkt koupí. Čili věří, že se to vlastně otočilo, že to jde hodně za tím člověkem, který dá té značce otisk a nějakou image a vychází z toho, co vlastně chce jeho komunita. Samozřejmě těch chce zde víc, jo. Ale tohle to je rozhodně asi... jedna, jedna z těch, kdy já bych to využila třeba k tomu, abych začala. Teď mm -hmm. s tím, co vím teď, tak udělal bych to touhle cestou. Touhle cestou. Jo. A když už jsem v tomhle tématu, tak vlastně právě ty jsi si začala až později budovat tu osobní značku. Jak v tom se ti daří? Já myslím, že se mi to jako daří. Nevím mm. moc, jak se to děje, mm. <laughs> nějak se to děje. A uh, jsem za to ráda, mám to ráda, baví mě to. Doufám, že mi to ještě nějak dlouho bavit bude. Je pravda, že uh, je těžký udržet to tempo, protože mm. ty platformy jsou strašně náročné na kvantitu toho obsahu. Mm. Takže de facto je to takový full-time job. Ale zase na druhou stranu mě to třeba, jak říkají uh, ženský podnikatelky říkají, že těhotenství jim pomohlo v tom, že díky tomu zde delegovali veškerou práci, protože najednou to, to co dřív nemohl nikdo jiný dělat, protože oni to dělají nejlíp, tak najednou už to šlo. museli a najednou to šlo. Mm. Tak já to mám díky těm sociálním sítím. Mm. Že já vlastně, jako, to je takový moje jako gro, moje, moje, moje miminko, <laughs> takže já mám za to a vlastně jsem díky tomu zdelegovala docela hodně práce. Mm -hmm, takže máš už i tým, který ti pomáhá. Přesně tak, mám. Ale jako ráda bych řekla, že i víc času volného tak to nemám. Mm. To je čím dál tím horší. Hmm. <laughs> Možná bych se tady pozastavila napadají mě k tomu dvě otázky. První je, jak si vlastně vybíráš svůj tým, aby ti to sedělo. Ano, máš ten tým, se dělí na různé skupiny lidí. Máš nějaký lidi v nějaké operativě, a to jsou lidi, kteří se hledají vyloženě na nějakou funkci třeba expedice. Lidi, co balí balíky pracují na importu. no. Tak to, to je úplně jako jiná, jiná mm -hmm. sorta, a to vlastně hledá naše provozačka, když to mm -hmm. řeknu úplně jako tak jak to je, ale lidi do týmu, do toho kreativního, tak si vybírám sama a musím teda říct, že uh, jsem si vlastně, je to tak, že já jsem se všichni našla na Instagramu, takže vlastně i sociální sítě mi pomohly v tom, abych se našla skvělý tým. Mm -hmm. Takže prostě ta práce za tebe jako řekne hrozně moc. Mm -hmm. Jako co je víc, než když jdeš na pohovor a představíš se šéfovi a on potom si tě najde na Instagramu a vidí tu tvoji dobrou práci. Mm -hmm. Třeba. Takže já je si to myslím, tvoje je to myslím, Je to tvoje vlastně taková veřejná vizitka. Jo? Nikomu mm. to nemusí vyhovovat. Já si myslím ale, že když někdo pracuje přesně v nějakém odvětví kreativním, tak si myslím, že tohle by třeba mělo být součástí. To Tam nemusí základ, základ, Přesně, základ, Podstata. basic. Protože mm. já třeba u takových těch lepších pozic, který potřebuji obsadit, tak já se vždycky dívat na sociální sítě. Mm -hmm. Vždycky chci vidět, co to je za člověka. To. Jestli nepaří každý den někde, jestli je slušně, v jakých. Jako, v jaké společnosti se pohybem, Mě to třeba fakt zajímá, protože s těma lidma potom pracuješ na denní bázi, že jo? A nechceš kolem sebe prostě špatný lidi, chceš uh -huh. dobrý lidi. To určitě. A ta druhá otázka, která mě k tomu napadla, jak jsi řekla, a mám ale pořád míňa času, i když víc deleguju, hmm. Pojď mi k tomuhle říct, jak teda tohle manažuješ a jak to chceš eventuálně otočit, protože to asi není úplně žádoucí, ne? Já jako prioritizuju. Mm -hmm. A vlastně je to o tom, co v tu chvíli je moje priorita. A když prostě uh, já jsem se jako naučila hodně hodně věcí odmítat a naučila jsem se to, že to, když po tobě někdo něco chce, tak neznamená, že ty to musíš se k tomu jakkoliv vyjádřovat. Problém týhletý jako digitální doby a toho digitálního prostoru je ten, že ti někdo napíše e-mail třeba s nějakou nabídkou a... E, oni si myslí, že jim musíš odepsat, i když je chceš odmítnout. Nemusíš. Mm. Ty jim nemusíš vůbec odepsat. na rozdíl u je to jobu třeba. Je, ano, přesně, je to jejich potřeba. A je na mm. tobě, jestli ty se k ním vyjádříš nebo ne. Mm. Takže já jsem se naučila, že nemusím na to odepisovat a já těch zpráv třeba mám fakt hromady, mm. ať už je to na Instagramu, na e-maily, cokoliv, takže tohle třeba mi šetří ten čas, jenže problém je ten, že já neumím dělat věci moc na půl, takže když se do něčeho opřu, tak to dělám na 150 takže stejně si ten čas zaplácám zase něčím jiným. Jo? A něčím příjemným? Jo, to co, to, co přesně těma svýma prioritama. I když jo. pro někoho to může být blbosti, mě to baví hmm. a zase o čem ten život je. Že? Ale není to z práce? práce. Uh, Nebo? Uh, jak, Závisí, jak se na to dělá. Třeba jsou to ty moje sociální sítě, ale oni tě baví. Ale ty mě baví, okay. potom je to moje rodina, tam je taky baví, <laughs> Pejsci, uh, moje dobročinné aktivity, to ta mě taky baví. Takže vlastně jsou to samé příjemné věci a ty, co nemám ráda, tak se snažím delegovat, jak to jde. Skvělé. Ty seš zkušená, co se týče sociálních sítí, o tom žádná. Máš nějakou vyloženě strategii a představu, jak chceš na každé té síti fungovat? Mám strategii, že nemám strategii. Okay. Takže nemám a věřím v to, že věřím, že lidi mají rádi autenticitu, že mají rádi sledovat lidi, kteří jsou, jaký jsou, že to je taky ten důvod, proč je třeba začít na těch sociálních sítích sledovat, protože mám trošku jako problém to, že Spousta influencerů se v čase hodně proměnilo, protože to ta audience, ať chceš nebo ne, tak tě tvaruje. A mm, je to hrozně vlastně. těžký si to jako zvědomit a trošku se tomu bránit. Protože oni ti budou říkat. Buď taková, neříkej tohle, nechovej se, tohle nedělej, tohle, tamto, tohle. Teď tě všude propíraj. A najednou zjistíš, že jsi úplně jiný člověk a že máš takovou autokorekci v sobě. Mm. A tohle je přesně věc, který já se snažím jako brutálně Nehybat. ubránit. Ale je to hrozně těžký A já si i myslím, že jako vůbec celkově lidi vůbec nejsme nastavení biologicky vždycky na tolik zpětný vazby k naší vlastní osobě. A tohle jako, jako na sociálních sítích. To prostě nikdy nebylo. Nikdy hmm. tolik lidí nemělo možnost se k tobě vyjadřovat. Jaká se že abys měla být, jaká nemáš být. Takže tohle je třeba jakoby věc, která uh, si myslím, že nejde plánovat. Takže co se týče strategie, tak jsem se rozhodla, že žádnou mi nebudu, že to nechám prostě organicky plout. Uh, než se zeptám na jinou věc, tak vlastně tady chci vlastně si mi jako by přihrála k tomu, že bych chtěla rozehrát tu myšlenku dobře. Ty působíš zdravě silně v dobrém smyslu slova. Jak to teda zvládat nebo jak se to naučila? Protože každý vlastně startujeme tak, že to sebevědomí musíme nejdřív najít. Jo? Tak jak tohle zvládáš ten nápor, jak jsi řekla, nikdy, a to je pravda, historicky nejsme vybavení ani biologicky na tolik zpětný vazby, ale ona se ti děje a čím se větší, tím víc je. Hmm. Takže jak s tím ty zacházíš? Jak to zvládáš? No, v čase začneš být trošku imunní, takže on to taky vyléčí ten čas, čas jo. je na všechno. Zvykneš si. Přesně. A teďka já jsem v takové fázi. Na začátku jsem byla ve fázi, že mi to vadilo a dotýkalo se mě to. A snažila jsem se jako nějak dělat, že mi to nevadí, samozřejmě, ale vadilo. A teďka jsem ve fázi, že už mi nevadí ta zpětná vazba na mě, ale začíná mi hrozně vadit to chování v tom digitálním prostředí. Mm -hmm. A mám teďka tendence, že bych to chtěla jako změnit. Já vím, že jsem naučila spoustu lidí spoustu věcí, vím, že jsem naučila spoustu lidí pomáhat pejskům, vím, že jsem spoust, spoustě lidem dodala odvahu podnikat nebo dělat něco svého tak proč bych do prčis nedokázala aspoň o kousek zlepšit prostě nějakou netiketu, On říká z tomu netiketa. Mm -hmm. A já si myslím, že bychom na tom jako měli pracovat všichni, protože v tom digitálním prostředí budeme všichni čím dál tím víc. A myslím si, že to ještě bude velký téma a přijde mi škoda, aby jsme si to tam nekultivovali. Tak, máš na mysli tu extrémní vyhraněnost, která se teď děje v jo, digitálním prostředí? Celkově všichni musí mít názor na všechno uh -huh. a hlavně, když je negativní, tak ho vždycky musí říct. Uh -huh. A to třeba mně přijde hrozně škoda. Jako já to unesu, ale uh -huh. jako co, co ty mladší, co ty uh -huh. netak odolní lidi, tak mě, já nevím, já si myslím, že to je problém, na který by se nemělo Nemělo by se nad tím mávat rukama, typu: To neřeš. Všichni mm -hmm. říkají: To neřeš. Mě to je jedno, mm -hmm. já se žiju skvěle, já mám život, jaký jsem chtěla, já jsem v pohodě. Ale co až moje děti budou na těch sociálních mm -hmm. sítích, tak to mě bude hodně štvat. Mm -hmm. A já nejsem, já, jsem, já se neumím představit, že budu vědět, že se něco takového děje a nebudu s tím jezdit. Já jsem prostě rozná držka. Já vím, že spousta lidí jako několik tomu třeba neuznává, že to řeknu vždycky tak, jak to cítím. Na druhou stranu. Kdo, když ne my? Mm -hmm. Vždycky tady musí být pár lidí, kteří prostě řeknou tak, jak to je, a že se tu dít nemá a že to není správné. Mm -hmm. no, tak. Mně napadlo totiž, že vlastně ty sociální sítě jsou do určité míry zbraň v rukou naprosto každého člověka. Jo. A teď otázka, ale jak tu ne, ne, Netiketa. netiketu... Je to jako etiketa. Já vím, ale, já tomu rozumím, no, jenom to. jsem to nemohla chytit. Uh, tak jak to ovlivnit, protože samozřejmě máme na jedné straně demokracii a svobodu slova, mm -hmm. na druhou stranu to slovo dostává jako zbraň do ruky každý. Těžko se to může zakázat, kde vidíš tu cestu toho, jak využít ten svůj vliv pro tu kultivaci toho online prostoru. Já si myslím, nebo je to trošku radikální názor, ale já třeba cestu vidím v tom, že by každý musel... V tomhle na těch sociálních sítí vystoupala pod svojí vlastní identitou. Hmm. Třeba teďka Facebook, Facebook, Instagram udělal novou funkci, že ty si můžeš za nějaký, nevím, peníze koupit ověření účtu. To je taková ta modrá fajivka. Tak já jsem si to koupila, protože jsem to chtěla otestovat, já jsem předtím neměla. A říkám si, dobrý, já si to zase smažu, protože by vypadám jak důležitě, že jsem si koupila důležitost. Jako jo. Anže pak jsem pochopila vlastně tu funkci. Já jsem se chtěla změnit profilovku a ono mě to nenechalo změnit profilovou fotku, dokud jsem k tomu nepřiložila občanku. Takže že tam vlastně člověk fakt je jako ověřený a když někdo tu modrou fajfku má, tak ty víš, že ten člověk je ten člověk. Že to okay. není žádný falešný profil, že se nepůjčil ničí fotku a to třeba mně přijde jako cesta. Jo, mm. jakože, jo, asi by, by tam samozřejmě svědení černobílé, takže byly by tam nějaký jako, dedukce na téma a co když nikdo nechce svůj identitu tak nelze na ty sociální sítě a je to. Mm. Jo, jakože proč bychom neměli vystupovat sami pod sebou, tak stydíme se za Já svůj si názor. osobně tohle myslím od začátku sociálních Já četí, taky. Že jako nechápu niky, ale dobře. Rozumím zároveň tomu, že někdo se potřebuje schovat, ale pak si vlastně rozdvoje do určité míry osobnost. Jo, protože vystupuji jinak, než kdo jsem. A otázka je, do jaké míry nám to alter ego pomáhá, pak jak nám škodí. Hmm. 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 E já se ještě vrátím k tomu, jak jsi řekla, že ta tvoje strategie je nemít strategii. Nicméně, samozřejmě, každá ta síť má trošičku jinou profilaci, trošičku je jiná. Takže i když bez té strategie profiluješ i sebe, nějak přizpůsobíš věté síti? Mm -hmm. Rozumíš tomu? Jo, jo, co, rozumím. co chci že na každý síti funguje něco jiného. No, no, a tak... jestli ty to nějak tvaruješ, byť bez strategie. Rozhodně, rozhodně jo. Tak samozřejmě, já říkám, Facebook je jako hospoda. Tam lidi <laughs> debatou jako u piva. Instagram je jako módní přehlídka, tam se dnešní ukázat za sebe to nejlepší. A TikTok, to je prostě platforma pro Gen Z. Prostě to je generace, která má ráda autenticitu, mají rádi, když se je povídá, čím sirovější, tím lepší. Takže snažím se jako to přizpůsobovat. Ale dělám to hrozně pocitově. jakože to cítím, že to tam tak má být. Jako mm -hmm. ne, nevezmu, nevím něco, co tam nepatří a to je jasný. Takže, Takže nemáš vyloženě jako plán, že mm -hmm. budeš tohle dělat. Ne. Prostě jdeš podle pocitu. Vždycky, Jako jo. tyhle, ty si k tomu dáš vlastně, jako takový ty niky, tu zkrátku hospoda, jako moda, genzy a je to... Přesně tak. Je pravda, že Facebook už, Facebooku moc neholduju. Mm. Mám pocit, že jsem jako... Nic mi to neříká. Pro mě to je takové jako Twitter v horší verzi. Mm. <laughs> že tam lidi furt něco debatuje a furt se jako hádají v komentářích. To není pro mě, protože to bere hrozně energie. Ale přitom ten ti hodně pomohl, protože to jo. byla tvoje startovací platforma. Přesně tak. A pak jsem z něj úplně odešla. protože ho využívám hlavně jako pro reklamy. Mm. Co se týče e-shopu. Um, co myslíš... E ty máš teď silnou značku Erika Fashion. Uměla by tato značka existovat už samostatně bez Eriky? Rozhodně. Tak by ona fungovala vždycky samostatně. Aha. Vždycky ona byla vlastně první Erika Fashion a já až před rokem a půl jsem teprve začala budovat ty své sociální sítě, takže ona vždycky fungovala nezávisle na mě. A věřím, že by i fungovala dál. Ale zároveň si říkala, že dnes ty lidi se to přesouvají spíš do toho, že jdou za tím člověkem. I proto si začala vlastně budovat sebe jako personu. Mm -hmm. Tak kde to vidíš, ten cíl, účel, balans? Asi jako nevidím. Neplánuju mm. to. Prostě mm. věřím, že kdybych to chtěla odseknout, odseparovat, tak to udělám a bude to fungovat. Mm. Protože marketing, věřím, že to zvládneme i tak, mm. ale když to můžu posílit svým osobním brandem, tak to taky udělám. Tak. A co ti nejvíc teda funguje na podporu tvého podnikání? Já si myslím, že asi nám hodně funguje neustále nový sortiment, protože to klientky vyžadují. Prostě mm. koukají na jednu věc půl roku, to je jasný. Mm. Takže tohle pomáhá nám přímo jako v e-shopu, pomáhá nám, že jdeme s trendem, že jsme rychlí, pružní, že máme skvělou zákaznickou podporu, protože to mám hrozně milý holky, na tom si fakt zakládám. Ty naše touchpointy chce, aby byly hrozně milý. Prostě snažíme se, nebo já, já to třeba tak vnímám, že všichni hrozně přeceňují to, co ten zákazník chce a on jenom chce prostě milý slovo. Hmm. vždycky prostě back to basics, přesně tak slušné zacházení, úctu to, že ho nikdo respektuje, že mu nikdo naslouchá jako je, je to těžký aby ta, třeba ten člověk na ty zákazníky to pochopil, protože ne každý na to kouká z takový hloubky jak já a tak dlouho protože pozoruju už to strašně dlouho ale ale pochopí tu podstatu toho, stačí být milej a poslouchat toho člověka. I když je problém, tak ho s ním vyřeši, Proč ty problémy se dějou napříč všema firmama. A vždycky říkám, jestli vy neděláte v práci průsery, tak hmm. jste anděl a anděla neexistují. <laughs> a co ti pomáhá v tom podnikání, co se týče toho fungování na sociálních sítích, toho online prodeje? Já si co myslel, je to, co nejvíc ti funguje? Tak my, moda je vizuální záležitost, hmm. moda je iluze, to víme všichni, je to tak, vždycky to bylo, vždycky to bude, takže nám vlastně pomáhá to vizuální předávání e, nějakého obsahu, nějaké myšlenky, to, jak vlastně pracujeme vůbec s těma produktama. Samozřejmě taky můžu vzít šaty, aby fotily na figurině, ale nebo je můžu vzít, na hezký modelce, na hezkém místě, dá tomu nějaký příběh a samozřejmě to funguje mnohem líp. A je to marketing, dělají to všichni, je to fair a všichni ví, že to je marketing. Prostě, mm -hmm. takže. No, je to Bíle, tak, že nám, víš, nám pomáhá. Že přesně, přesně mm -hmm. tak. A čím víc víme, tím méně víme. Mm -hmm. Každopádně, co se týče ještě toho marketingu, tak uh, myslím si, že každý produkt, jakýkoliv, i pneumatiky se dají prodávat dobře a hezky. Já hezky. třeba na to věřím. Hmm? Všechno se dá udělat hezky. Určitě. Uh, no a taky ti fungují reklame, ne? reklamy, ne? dobře cílený, dobře mířený. A... Dneska už to nejde bez reklam. Dneska už to Děláš jich hodně, investuješ do toho hodně? Uh, investuju, jo, i docela, jo, jakože minulý Kdybych rok. Kdybych měla říct třeba Vža... procento z budgetu? Teďka jsme tak na 10 až 12 procentech. Ale... Z obratu? Z obratu, hmm. z obratu, no. Ale jako minulý rok třeba jsme utráceli třeba až 2 miliony měsíčně za marketing, tak teďka už jsme to hodně stáhli, teďka jsou to vyšší stovky tisíc, ale hmm. pořád je to samozřejmě hodně nejlepší, by to byla nula. Hmm. <laughs> teďka pracujeme s marketingem dobře, snažíme se zamínit, vytlačit co nejvíc hmm. a při nějaký jako šikovnosti a vůli to fakt jde. <laughs> Často se mluví o tom, že nás ty technologie ovládají. Jak se na tom ty? Jak moc si myslíš, že tebe ovládají anebo ty je a že je máš ochočený? ráda bych se myslela o to druhý. Ale myslím si, že bez technologií už to nejde a myslím si, že to bude čím dál tím horší. A vlastně se bude hodně rozdělovat ta společnost a polarizovat na ty, co s tím dokážou pracovat. A teď, teď nemyslím ty, co se nechají semlít. Myslím ty, kdo se adaptují na dobu a začnou pracovat třeba s AI a dokážou ji využít ve svůj prospěch a na ty, kteří nebudou mít vůbec šajnu. Takže to bych možná zaapelovala tady na naše posluchače nebo diváky, aby trošku se zjišťovala, jak jim třeba měla inteligence, může pomáhat v jejich práci, protože si myslím, že to bude hodně rozdělovat. Dělovat, jako mm -hmm. profesně tu společnost. Mm -hmm. Což si naťukla i moji otázku: kde vidíš vůbec tu budoucnost toho e-commerce a online světa, kam se víc a víc vlastně uchylujeme? Jako netroufám si říct. Vlastně nechci mm -hmm. úplně jako to uchopit nějak jako dystopicky, ale myslím si, že jako budeme budeme čím dál tím víc zpět k minimalismu ve všech sférách, ať je to móda, nebo ať, ať, to budou jako cokoliv. Já si myslím, že ta budoucnost taková jako bude. Zatím se to tak netváří, protože jsme extrémně konzumní společnost jako napříč světem a čím jako rozvojovější, tím horší samozřejmě, takže on to tak zatím nevypadá, ale ten trend za mě, za mě jako úplně jasný, no. Ale ještě to bude strašně dlouho trvat. Máš ale... to tak i ty? No, no, já už jsem hrozná minimalistka. My Jsme mm -hmm. se bavili, než jsme začali natáčet, že tady na sobě mám komplet z kolekce mýho manžela a že já ho nosím jako pořád, a vyperu a zase to vezmu. A pak si vezmu něco jiného a je to to jenom v jiný formě, jenom to není tenhle komplet, třeba overal, jo, nebo něco z Erika Fashion. Ale mám prostě doma jednu skříň a tu tam pořád dokola. Mm -hmm. takže já, já jsem jak ten kuchař, co se přejí toho svého jídla. <laughs> a doma, kdy, když k nám někdo přijde, tak si myslí, že nás vykradli. Jo? Já nemám tam vůbec nic, takže hezky. Hrozně, hezky. mě to hrozně rozrušuje. Já to fakt uh -huh. nemám ráda řešit outfit, což je jako paradox. Nemám ráda řešit, co se mu na sebe chci mít. Prostě vzít to Jednoduchý. A jít. Jednoduchý. A doma uh -huh. taky. Tím, že máme hodně pejsků, uh -huh. když jsem ti říkala, že zachráníme pejsky, prostě hodně psů a všude chlupy, tak já potřebuju mít úplně čistou plochu, abych zaplavil vysavač, on si to tam vyčistil. A můžu se spokojeně žít. Hezký, hezký. Nicméně jsem pochopila, že na těch sítích samozřejmě používáš buď modelky, někdy seš tam ty, ale eh, nenávidím to. Nenávidím to. Ne, strašně to ne. ale fakt. Když já musím na sobě něco vyfotit, já to tak nenávidím. To není nic horšího. Fakt. Hmm. Nevím, proč úplně, hmm. prostě to nesnáším. Hmm. Nicméně ty opravdu vypadáš hezky, pěstuješ se nějak svoje tělo? Moc ne, moc ne. Moc ne. Ale Máš prý... dárek od přírody? No, ty jsi to říkala, já nevím, jestli to je dárek, možná, ale uh, jako nepěstuju, ale ráda bych. Mm -hmm. <laughs> ráda bych, je to takový můj sen, který jsem si nesplněla a možná, že kdyby uh, to bylo jinak, by mě to aspoň donutilo, protože mm -hmm. to možná odnesu třeba zdravím, fakt nesportu, A ale hrozně ráda bych. Mm -hmm. Mm -hmm. Ale dejme tomu, ať už je to dárek, plus používáš ty modelky, do jaký míry si myslíš, že fakt se můžeš ještě přiblížit těm svým klientkám a kde je ta zdravá mez, už to pro ně možná bude over, mm -hmm. že, si, že jako budou vás vidět tak daleko, že už se s tím nemůžou vlastně identifikovat, že si řeknou, takováhle já nikdy nebudu. A vlastně, že byste tam možná mohli podporovat ten model přílišný Krásy a nějakého toho role modelingu. Úplně jí rozumím, co myslíš. A je to, jako je to téma u nás mm -hmm. a vlastně na to pořád debatujeme. A vymýšlíme různý videa, kde třeba zapojit i uh, větší modelku, nebo hubeníž, nebo menší, nebo vyšší, a ukázat, že ty naše produkty jako fungují třeba i na jiný typy mm -hmm. postav. Akorát problém je ten, že my jsme si vyselektovali určitou velikost, která se nám nejvíc prodává, mm -hmm. a která podporuje ten náš biznis nebo biznis vůbec jako obraty, ty tržby, to je jasný. Ale problém je to, že když potom pro ty holky něco reálně máme a máme tam hodně věcí, které máme na různé velikosti, tak se nám to fakt neprodává. Jako fakt se nám to neprodává. Mm -hmm. Samozřejmě to může být tím, že už máme vydestilovanou tu cílovku to je jasný, ale na druhou stranu, i když jako, už, už prostě jsme asi mm -hmm. hrozně vyprofilovaní, takže mm -hmm. tam, tam to jakoby nejde. Ale co se týče ještě, a, co se týče modelek a ty jejich dokonalosti, oni tohle fakt dokonalý jsou, jako jo. <laughs> Taky, taky se mi vedle nich blbě stojí, tak jsou krásně a dokonalý a chápu to a je to zase se to váže jakoby na to, že Říkám, že ta móda musí být trošku iluze, že my musíme nejenom prodávat, ale i inspirovat. A je to jakoby stejný, jako když se ženská koupí Menší kalhoty, že do ní zhubné, tak proč tohle taky nemůže být trošku inspirace? Jakože já si myslím, že takovýto přílišný body positivity, mm -hmm. tak si myslím, že nám možná i jako trošku škodě je to hodně alibistický. Já si myslím, že je super respektovat tak, takový, jaký jsme. Jakože pokud někdo má sklony být takové, nebo prostě jsou holky, které nikdy nebudou hubené, jsou holky, které naopak nikdy nemůžou přibrat, jsou holky, které vždycky budou mít zadek, ale proč, proč jako Uh, nechtít víc, když hmm. můžu. Když nemůžu, tak OK, tak hmm. v pohodě. Jako jsme jsme různí lidi, ale každý hmm. biznis má nějaké své zacílení. Já mám zacílení jako na nějakým třeba SHL velikost hmm. a nám se to prostě nejvíc prodává. Takže logicky jako každý jiný biznis, Prostě ten... Je to o cílový skupině. Je to o cílový skupině. A vy jste se jí přizpůsobili. Mm. Zasíta, Ale snahy jste byly. Si vytvořili. My jsme si ji vytvořili. A teďka, i kdybychom to fungujete. chtěli, tak, no, tak už to jakoby ani nejde. A mm. myslím si, že trošku ta naše cílovka s náma roste. Mm. Že taky už, už jako 18 letý holky podle mě už u nás taky moc nakupují. Mm. Takže jsou to ženský, podle mě, jako, nebo podle mě to vím zdát, jsou to ženský od 25 do 45. Mm -hmm. To je ta nejčastější cílovka. Vidíme to i v obchodě. Máme obchod na Seifertově a taky tam nechodí úplně mladý jako holky, takže... Mm -hmm. Posouvá se to. Posouvá se to. Roste to se mnou prostě, no. Sama si o sobě v jednom rozhovoru řekla, Teď si úplně že bojím. jsi živel, temperamentní a potřebuješ se pořád posouvat a zlepšovat. Kromě biznesu platí to i v tvém osobním rozvoji? Rozhodně. Pak, jakože jo A uvědomuji si přesně, jak jsem tady prohlásila, že čím víc víme, tím méně víme, tak přesně vidíme, jak málo vím. A to je pro mě jako šílený. A až z toho jsem někdy taková, že mám z toho trošku jako imposter syndrom. Takže jo, mám tendenci se pořád posouvat, pořád si připadám, že vím málo, že nejsem dost dost tamto, což je si myslím možná ta negativní stránka toho dnešního světa, tím, že vidíme těch strašně moc možností, tak potom vidíme, jak my málo máme a jak málo víme. Tak takže to, mm -hmm. jako to, co se určitě děje, a to má za následek to, že se chci pořád někam posouvat. Mm -hmm. Třeba se někdy zastavím, ale teď tu tendenci nemám. No. A umíš být spokojená? S tím mám problém. Mm -hmm. Reálně. Jakože mám problém si užít tu věc, když už ji dosačí. Jakože mám zastačí. hned, hnedka si nasadím jiný cíl. Takže jo, s tím jako reálně problém mám. No. Ale o čem se to? Snažím no, se jasný, si to užívat. To snažím se jako vědomně a řízeně si užívat teď a tady věci. Mm -hmm. Učím se to. Mm -hmm. A jaký teď máš cíle? Teď potřebuju nevím vlastně. Teď si chci řekla, můj cíl byl, že v létě určitě ne, nebudu natáčet žádný podcast. A teď tady sedíme. <laughs> Pravda. <laughs> Takže prostě občas, i když ty cíle máš, tak se když do toho přijde něco hezkého a příjemného, tak to stejně porušíš. Mm -hmm. Takže moje mm -hmm. cíle. Mám nějaký, říkala jsem si, že by jsem e, chtěla udělat nějaký edukativní věci v příštím roce, nebo v příštím roce vlastně v příštím školním roce, já to beru od toho září. A nějaký plány tam mám, ale asi edukativní ve smyslu jako... Jako o podnikání. Jo, trošku a... jakoby posouvat tu svoji komunitu, protože jim mm -hmm, mám docela mm -hmm. velkou a mám pocit, že jim teďka moc nedávám, že spíš jako se zaměřuji na nějaké, já nechci říkat osobní rozvoj, já nejsem žádný coach, ani nejsem nikdo erudovaný, kdo by mohl lidem radit, jak mají žít, to ne, ale zjistila jsem, že mě lidi nějakým způsobem vnímají, možná v něčem jako, jako vzor maličko. Mm -hmm. Jsem na to hrozně pyšná, je to hezký, mm. když mám sama co dělat za sebou. A nechci a a, mysl, a ráda bych je posunula aspoň v tom, co jako fakt umím. A za, mm. V čem jsou za mnou nějaký výsledky. Trošku to otevří, trošku to ukázat, otevřít, jak to přesně, funguje. Tak, mm. přesně tak. Ale lidem, který o to fakt stojí. Protože to, co já dělám na sociální sítě, tak samozřejmě dávám to v šanc všem, mm. ale ne každý o to stojí. A skáče to i lidem, kteří to vůbec nezajímá a dávají mi to hodně hlasitě najevo. <laughs> S čím si už umíš rady? Jo, docela. Mm. Jo. To. Já si myslím, že se blížíme k závěru. Je něco třeba, co bys poradila lidem, kteří chtějí si ochočit sítě pro svůj prospěch? Tak první důležitá rada je začít. Hezký. Stačí <laughs> to, to začít jo. dělat. Nepřemýšlet o tom a prosít a udělat to klidně špatně, ale jak se říká, lepší, lepší hotový než žádný. Mm -hmm. A protože tam je největší propaz mezi děláním a cokoliv děláním. Mm -hmm. To je největší propast, tam, to, tam mm -hmm. je jako obrovská. Mm -hmm. Prostě běžte a udělejte to a uvidíte, a on vás to vytvaruje, dotvaruje a uvidíte, na co to publikum reaguje. A když budete mít malé dosahy, tak to nevadí, oni se budou zvětšovat postupně. Takže, tak, mm -hmm. takže to je první rada. A pak najít si nějaký nýž svoje, najít si téma, okolo kterého se to bude točit. Vzpomeňte se na z Beskit. Prostě vybrat si jedno téma, kolem toho vytvořit komunitu. Pak to bude fungovat. N nestřílet to od boku kamkoliv, co kohokoliv napadne. To je to, to není dlouhodobý koncept, dobrý. Mm -hmm. To nefunguje dlouhodobě. No a potom to prostě podporovat, učit se, inspirovat se v zahraničí, koukat, co funguje a pořád zkoušet něco nového. A ještě bych dodala možná četnost nebo výdrž. Určitě, protože konzistence. Protože to jsem se chtěla jo. zeptat, jaká četnost si myslí, že dává smysl k tomu, aby ten člověk vlastně zákonitě rostl. Já když jsem začínala na TikToku, tak jsem dělala tři videa denně. Tři až čtyři. To je hůř. Což je šílenost. To bylo hrozně. Vydržela jsem to sedm měsíců, ale díky tomu vlastně se to celý rozjelo. Takže je to o tom vydržet. Aspoň pár měsíců Dát tomu fakt maximum. Potom třeba uh, to trošku jako krouhat, ale aspoň jako těch pár měsíců vydržet a, a fakt to dělat intenzivně a zapáleně. A to, k tomu se dostávám ještě k té věci, že se vás to nebaví, tak to ani nezačínejte. Prostě super. buď to dělejte na 100% a z přesvědční a že vás to baví. A nebo to vůbec nedělejte. Jako jenom... zmusu jo. musím, protože chci. Protože to šní dělají. To ne. Protože... Jako to v tomhle svět funguje strašně zpravidle. On vás odmíní, jenom když do toho jdete srdcem a jdete do toho naplno. To je hodně důležitý moment tohle. Jo, že... Mm -hmm. že to dělat, protože chci a protože mě to baví a ne protože se to chci za každou cenu uspět a tlačit se do nepřirozenosti. Hmm. Ale... Co mě teda u toho ještě napadá, v tom případě je to ale opravdu job, hmm. práce, hmm. protože tohle, jako tři videa denně, to je to jako, šílený, jo, ale dá já bych, se to. Já, já si myslím, že už nás nesledují lidi, kteří si myslí, že dělat na sítích je selanka a procházka růžovým sadem, že už chápeme, že to je normální profese. Ale tohle musel být teda full-time job. Hmm. Je, ale je to zase o nějakém time managementu. Mm -hmm. Já jsem to dělala tak, že jsem si vzala stativ, jednou týdně jsem si nahrála všechny videa a pak jsem mm je -hmm. v průběhu týdne už jenom editovala. Mm -hmm. Že jsem se vždycky nahrála dopředu. Takže to potom tom si udělat nějaký systém. A všimla jsem si na sobě, že když se člověk nastaví do módu, že vlastně sbíráš ty témata nebo potřebuješ ty témata, tak, tak už to pardon, tak už to jakoby střílíš a už... Vidíš to všude. Ty všude mm -hmm. vidíš, o čem by si mohla povídat. Mm -hmm. Já jsem schopná natočit vlog odsáď, jsem schopná natočit vlog odkuďkoliv, prostě všechno se dá, jenom člověk to musí vidět, ty možnosti. Je to o tom, mm -hmm. kdo je vidí a kdo je nevidí. Takže dá se to úplně krásně. Ale na druhou stranu, kdy někdo třeba rád hraje tenis a je schopný tomu obětovat dvě hodiny denně, nebo chodí rybařit a je schopný tomu obětovat dva dny týdně, tak proč ne to mohla. Je to jenom o tom, jestli chce nebo ne. Je to mm -hmm. o prioritách. Ten čas tam vždycky někde je. Nikdo nemá tak málo času, aby si pár hodin týdně na to nenašel. Mm -hmm. Nevěřím tomu. Je to o prioritách. Napadá mě u tebe i slovo disciplína. Já ji nemám. Ne? Ne. Já ji nemám vůbec. A chováš se ale disciplinovaně. Protože realitivně. to mám ráda tu práci. Čili. Tobě láska k té práce tak. přinese i tu vůli být disciplinovaná. Jo. A ne naopak. Jo. Já fakt nemám disciplínu a nemám vůbec žádnou vůli. To jenom tak vypadá. Jenže já prostě tím, že se umím natchnout pro věc a to je třeba věc, kterou my vždycky, když hledáme nějaký lidi do týmu, tak já třeba aby byli nadšený, aby jako energii, protože já vím, co to s lidma dělá. To dělá hrozný divy. Prostě já miluju nadšený lidi a ty zvládnu mnohem víc, než kdokoliv erudovaný nebo vzdělaný, cokoliv. Prostě já nemám ráda onuce, já mám ráda nadšený lidi, ty, který do toho jdou nadšeně. A tohle je něco, co dokáže podle mě utáhnout jako celý to kolo jakýkoliv činnosti, když je náročná. vytvoří to i disciplínu, vlastně nepotřebuješ, protože ty chceš to dělat. Krásně, krásně. Z hlediska mé profese bych tohle potrhala. <laughs> tak. Třikrát. Třikrát, přesně. Eriko, nakonec ještě jedna tvoje myšlenka, kterou si řekla v médiích. Pokud chceš být v něčem dobrá, tak si musíš vybrat jen jednu věc, dělat je na 100% a dělat ji líp než ostatní. Super. A to? A je... No, po... dopověz? Že to je jako by něco, co tam právě na konci vznikne. Že když něco hmm. děláš na 100% a děláš to rád a pořád, tak vlastně budeš tom nejlepší. Minimálně jeden z nejlepších, protože to je nevyhnutelné. Určitě. Já bych si tady přihodila, ona to prokazuje i neurověra, když se něčemu věnujeme, tak nám vzniká v mozku zvýšené množství neurospojení. A je to zákon určitého úspěchu. Eriko, já ti opravdu ze srdce přeju, a ti tohle vydrží. To, dělat to na 100% a dělat to líp než ostatní, a ti to vydrží. Moc děkuji. Když to nebude, tohle bude to něco jiného. A to by to přeju taky. Já fakt moc za pozvání. Já já moc děkuji. Děkuji Eriko. To byla Erika Eliášová, podnikatelka a influencerka v podcastu Czech Social Talks. A já věřím, že vás to může inspirovat. Děkujeme moc za váš čas a za poslech. Jsem, jsem šťastná, protože mi to dává zase ta další motivaci jako na sobě daleko víc pracovat a, a nevzdávat to. Ani v 50 je to ta žena nemusí vzdát. Je to Dá se říct, a já ti to čtu i na oči, že to je takový jako restart, že najednou si říkáš aha, další možnost, další <laughs> jo, příležitost, jo. další jako, možnost to udělat zajímavě zase. Možná to začala jako bez záměru ale teď najednou jako přemýšlíš o tom záměru. Tím modelingem a se vším, co mě teďka je nabízení, tak těch možností je tak strašně moc, že jako co si sakra má člověk vybrat, jo. Takže, takže právě v, tuhle, v téhle chvíli, kdy tak jako začnu panikařit, tak se uh, tím, že jako hele, tak teď si něco vyber, a když to nepůjde, tak si pak vybereš něco jiného a, a, musíš prostě zkoušet. A co taky ještě jsem dost často říkám, že když člověk neví, jako, co by chtěl, tak uh, ať zatím zjišťuje, co nechce, protože taky. Hodně důležitý, jo? Určitě, určitě. To je vlastně moc hezky řečeno. Uvidíme, co to dá. <laughs> No ale a dali jsme tam nějakou fotku, já už ani nevím jakou, no a ráno k mému překvapení teda jsem vstala a to vajíčko, které jsem měla, mi zaskočilo v krku, protože jsem najednou viděla, co se stalo, co jsem způsobila a musím říct, že mě to teda samotnou tak překvapilo, že jsem, jsem šťastná, protože mi to dává zase další motivaci jako na sobě daleko víc pracovat a, a nevzdávat to. Ani v 50 je to ta žena nemusí vzdát. Je to Dá se říct, a já ti to čtu i na oči, že to je takový jako restart, že najednou si říkáš, aha, další možnost, <laughs> jo, další jo. příležitost, další jako, možnost to udělat. Zajímavě, zase, možná to začala jako bez záměru, ale teď najednou jako přemýšlíš o tom záměru. A, a jsem to a je úplně všechno, kolik celebrit. strašně moc. co se sakra má člověk vybrat, Takže dohromady. jestli právě mám nějaký know jak to aby to měli taky Mám děti a dávám a jim, jim tím, lásku. Nevím, jestli jim dávám dobrý vychování, ale snažím se je vést k tomu, aby se k lidem chovali slušně. Aby měli pokoru. A aby milovali. A aby uměli tu lásku dávat, protože to je to. Já mám doma chlapy. Takže nevím, jak s holkama pracovat. Ale vím, že. Já jsem v životě potkala spoustu určitě, určitě. chlapů. A vím, že ty nejlepší chlapy jsou ty, který umějí rozdávat emoce těm ženám.